mexikánského nebe spousta výborných muzikantů a hlavně bývalých členů kapely Šohaje. První bych vzpomenul pana Jošku Všetulu, výborného muzikanta, aranžéra, skladatele, velmi vitálního člověka. Pak jeho syn Karel Všetula, výborný esklarinetista, který s náma hrával dlouhé roky na esklarinet, hrával na baskytaru, upravoval skladby. Potom to byl Pavel Sedláček, bývalý bubeník, manažér dechové hudby Šohaje, zakladatel muzikantských plesů ve Veselí nad Morovou, pořadatel muzikantských silvestrů tady ve Veselí. A v neposlední řadě také Mira Fiala, který hrával doprovod, srandista, žádnou srandu nikdy neskazil, neustále bavil celou kapelu, takže doufám, že tam nebi se na nás dívají, tleskají nám a pro ně zahrajeme krásný valčík Vyletěl z křivány.
Přesadte se, vítáme. Pojďte sem. Přátelé, jestli někdo sledujete hodně dechovku, tak určitě víte, že tento krásný valčík taky hrává kapela Kumpánovi muzikanti. Znáte? Vlada Kumpána znáte, že? A víte, kdo s nima zpívá? Nevíte. Sourozenci Baťkovi. Známá to pěvecká dvojice. Ale my máme sourozence Pavkovi. A to je daleko lepší. Takže František Pavka, Nížka Pavková. A ještě Kristýnka Kuchaříková a Lukáš Halíček zpět. Tak. Olo, jak to vypadá? Možem? Pojď za mnou, pojď taky. Ale pojď. Vy to mě vždycky, Milane, ty to musíš konfirmovat, bez sebe to nepůjde. Říkám, možem, musíte se to učit, já tady taky nebudu většině. A když se jich potom něco chcou zeptat, ne, nikdo nechce odpovídat. Jane, ty bys mě něco mohl, co? Nějaký vtip? Ne? Oni vždycky naskouš se vždycky. Hoši, pojďte, tento vtip, Milane, já nebudem hrát, nedej gulfu, pojď, dáme si tam po pivo. A teď jsou jak se vždycky prněli. Karle, pojď ty něco. Co? Karle. Zabal to a pojďme na pivo. No, to je řeč, no konečně. Konečně, ale aspoň někdo. Tak, pokračujeme krásnou polkou, takovou pomalejší. Jo, přátelé, ještě abych nezapomněl, prosím vás. Náš koncert bude zase rozdělený na dvě půlky. Ta druhá půlka už se pomaličku blíží. Tím pádem co? Končíme tu první za chvíli. Ještě teda ne, ale až za chvílečku. A v té druhé půlce, vy co chodíte pravidelně na naše koncerty? Kdo chodí pravidelně na naše koncerty, zvedněte ruce. Všetci, pavci tej, jasně. Že vy tady máte ještě nezletilé, vy musíte. Takže v té druhé půlce, prosím vás, budeme hrát na přání. Když si voláte do Brna, chcete zahrát na přání, to trvá, než vás propojí a linka vyšně obsazená. Tady to, přátelé, budete mít hned. Namyšlíte si, komu budete chtět nechat zahrát a buď přijdete a řeknete si to sami, nebo mě to pošuškáte do uška a já to potom řeknu nahlas, anebo si to zeřiňte si někde papírek, napište si to na papírek a já si to tady potom přečtu. Jo? Ale ještě máte čas, ještě v klidu přemýšlejte, komu budete chtět zahrát. Tak, pokračujeme polkou Lavečka u Moravy. Vybíráme co, oni je komu. Aha, vidíte, ale tomu se ještě dostaneme, tak budeme. Yeah.
Vážení přátelé, je mou velmi milou povinností přivítat tady mezi vámi dva členy, dva zakládající členy celé dechové hudby Šohaje a dva členy, které pro tu dechovku asi udělali úplně nejvíc, co asi mohli. A je to můj taťka Milan Šetula a zhodovodností vedle něho Alina Sklba. A vedle sedí Tonda Studenka, Křídlová. To jsou zakládající členové a opravdu páni, kteří vlastně tu dechovku vytáhli tam, kde teď je. Já doufám, že se vám naše vystoupení líbí, že jste spokojení, kam jsme to dotáhli my mladší. Tak, Oldo, postav se ještě aj ty, oni všetci stáli. Aby tě viděli, Oldo je totiž kapelní pohřebánky, my všetci ho budeme potřebovat, říkám. Abyste viděli, na koho se obracete. No. Ne, někdo říkal, Milane, řekni něco. Dobře. Takže pokračujeme polkou Tam za zedninou. Tak já tady ještě jsem zavedl jednoho člena, který tady teď proběhl a já ho nemůžu nikde najít. A ono bez něho by ta dechová hudba Šohaje taky nefungovala tak, jak funguje. Protože tady máme spoustu mladých členů a to jsou všechno odchovanci vynikajícího učitele místní základní umělecké školy ve Veselí nad Moravou, pana Jiřího Štice. Já jsem ho tady viděl proběhnout, ale už ho nevidím. Jo, on si byl na pivo, hně. Tak, zatleskejte mu, protože ono to taky nebylo, takže by to taky nebylo tak, jak to je. Tak, a trošku změníme žánr, přátelé. Dáme se do takové, neřekl bych úplně moderny, ale dáme si krásné tango Isabel, které vám zaspívá Lukáš Halíček.